myšlenky jen zvolna nazbírám. Ty, Isis, dobře víš, jaký mám cíl. Já již mívám vnuknutí, dál přežívám spiknutí a hvězda nelská vzůru stoupá. Když obra zlatá skrán mou svírá a velký průvod můj uvítá, můj pocit je smíšený, zájem o mě zvýšený, však na úsměvy nejsem skoupá. Teď better times to say.